Dělej, dupej. Počkej, bude čau lásko, text. Nejsi matka, ty jsi babka už. Ty jsi babička. Ne? Dejte mi svátek. Ne, já Babko. nespívám. Dospívala jsem. Už to bude. No už je to. Ty musíš, Liduš. Čau, lásko. Ty jediná chodíš na mejnička sem. Čau, lásko. Čau, lásko. Ty jediná chodíš na mejnička sem. A ty jediná mě žereš, vole. Jsem se chvilku nedíval, jsem se asi umřela. Jsem kamaré. Jsem jenom poslouchala. Čau, lásko. Lidunko, jak ti pomůžu? Stará garda drží při sobě. Neboj. To už není stará garda, to už je nová garda. Musíme se držet tónu. Čau, lásko. Nejsladší na světě. Na shledanou. Na shledanou. No. No, tak chodí tady Hanka. No. Kasíruješ eure, že? Proto Hanka tady chodí, že? No jo. přirážky. Má to blbé, no. Tak chodí tady Hanka. Místo o 70 korun, tak 70 euro, no. No. Tak to se ti líbí, no. A nedej bože, jak je 20. mám aj datum.